Nachádzame sa tu v Malage na pobreží krásnom Stredozemného mora. Ako sa cítiš a ako si sa dostal československým levom, že si sa tu ocitol medzi nami, československými levmi? A mne díky mojí žene, pretože ona nejak s vami byla na nejakým zájezdu a říkala, že ste moc sympatický, tak jsem tomu uvěřil a dokonce se to potvrdilo, jo. Takže jsem rád, no. Nevadí, může vyrovnat na třetí úděl. To nezná sportovec. A, tři. Teď to bude. Jasné. Normálně je lepší, ty vole. Tak to já, to byla. První rána byla, ty vole. Ktoré obdobie pre teba bolo také najlepšie a najkrajšie roky? No, nejvíce mi to líbilo v Liberci, v Ypsilonce, když jsem tam byl 4 roky. My jsme tam chodili hrát tenis, v zimě jsme chodili lyžovat, naještět a tam mě to bavilo nejvíc, teda, ale pak jsem přešel do semaforu, vlastně mě hodil Šimek Lano a tam jsem byl ale 15 let. No, tak tam to bylo taky pěkný, protože já předtím jsem v tom Liberci si taky ty věci vymýšlel a psal, jenomže ten Šmíd, ten mi za to nedával žádný peníze. Já jsem si to vymýšlel kolikrát na fleku ze zoufalství. On třeba do mě strčil a řekl, běž teď třeba na jeviště, jo. A já jsem říkal, no ale a co mám říkat? On říká, tady u tebe je to jedno, něco říkaj. No tak jsem začal si vymýšlet. A ze zoufalství, no, začal jsem třeba tím, že jsem začal říkat svůj vlastní životopis, jo. A lidi řvali smíchy, tak jsem si říkal, no, tak můžu si vymýšlet cokoliv, že jo. Tak jsem takhle si vymýšlel a teďka píšu knihu, do které některé ty zapsané věci, to, ale to jsem napsal vždycky sám. A to bude poprvé v té knize jako otištěný, protože jinak vždycky to zařídil Šimek, zařídil, aby jsme tam dávali věci, které jsme napsali spolu. No ale zpětně, když si to tak beru, tak my jsme si vymýšleli navzájem, měli jsme právo veta při psaní. Jeden druhýmu mohl cokoliv vetovat a ten druhý nesměl ani ceknout, jo? Jako, že to je blbost. Ale často to bylo tak, že Slávek měl samozřejmě trochu jiný smysl pro humor než já, trochu jiný humor, řekl bych trošku infantilní humor. Takže já jsem mu kolikrát vetoval něco, nějakou blbost úplnou. Já jsem mu to vetoval a říkal jsem, no ne, tohle je kravina, to je blbý. No a pak jsme psali dál. Jo, jo. A to bylo kterých rokoch ten semafor? No to bylo od roku asi 72, když jsem zároveň jsem začal u toho točil Jáchymeho Děho do stroje, no a potom jsem točil přitom další filmy. Šimkovi to nevadilo. Dobré ranko. Ranko na hlavu, na nohy, na další orgány. Jak jsem říkal o tom, co mě jako napadalo, a jeho napadaly kraviny takový, který zas mě někdy nevyhovovali. Jenže já jsem potom zjistil, já jsem říkal, počkej, vrátíme se, jak si řekl tu blbost,
Co to? A on mi to zopakoval a jsem říkal, víš co, necháme to tam, protože lidi mají blbosti rádi. Necháme to tam. Tak jsme to tam nechali a ono to mělo úspěch. Jo. A dodnes rozpoznám, když si čteme s mojí ženou dialogy, co jsme napsali se Šimkem, já vždycky říkám, hele, no tohle vymyslel Šimek a tohle zase já. Ale on měl takovej nějaký infantilní, jako spíš by se to mohlo líbit dětem, no, než... No ale nicméně, někdy to byla tak velká blbost, že ty lidi řvali smíchy. No, tak... Ano, to určitě, to si pamätám. A keď ten film se začal natáčet, jedno nechte a se bojí, to si pamatám, to byl velmi dobrý film těž. A kdo tě k tomu jako přizval, jak tam byl scénar? Totiž oni jezdili s Smoljak se Svěrákem, napsali scénář a jezdili do Liberce. Když jsem byl ještě v Liberci, tak oni mě tam viděli hrát a mysleli si, že to by bylo ideální mě do toho obsadit. Ale to bylo skoro točené, jaký mi hodil do stroje? No, to bylo ve stejné době, no, třeba režisér Lipský, který to režíroval, Jáchyma, tak on mě neznal vůbec, jo. Já byl v tom Liberci, tam mě znal celý Liberec. A oni si všichni dlouho mysleli, že pocházím z Liberce, což nebyla pravda, já tam dojížděl. No a když jsem přijel do Prahy, no tak jsem točil toho Jáchyma. Jáchym měl obrovský úspěch a zároveň jsem u toho hrál v Semaforu. Já se divím, jak jsem to všechno zvládnul, to bylo tolik představení a tolik, to bylo na zhroucení, no, ale vydržel jsem to. Musím uznat, že to byl fantastický výkon herecký, to Jáchym hodil do stroje, to by si zasloužilo Oscara, lebo to bylo tak dobré a tak přesvědčivé. No. Já ani nevím pomalu, jak jsem to natočil, on se ptal, tenkrát ten režisér samozřejmě znal Šimka, ale neznal mě, jo. A on říkal, pane Šimku, co to je za člověka ten pan Sobota? On říkal, no Luděk je takovej, tomu musíte říct, kde je jeviště, kde jsou lidi a on pak už hraje, no. No, už to ruplo. Díky. Ale viděli jste právě československou medicínu. Co se robilo? No tak jsme napravovali tuto nášmu kamarádovi Lučkovi. Troška mu stuhlo tu hore krk, tak tuto kolega výborný. Fyzioterapeut, ale to je amatérský, protože on je úplně jiná funkce, ale má to rád, takže napravil nášmu Lučkovi. A hovorí, že mu je lepšie, takže večer asi pravdepodobne bude nejaký sex. Nebude pravdepodobne, ty máš meniny, žiadne pravdepodobne bude. Ale inak, jak ste se ptali na tú Vondráčkovou předtím, no tak my sme od prezidenta oba dva dostali cenu a ja som si toho nesmírne vážil, ale... Helena taky asi a my jsme oba, já jsem jí taky gratuloval, dal jsem jí pusu a já jí mám rád, Helenu, ale jejího manžela rád nemám. Tak to se dá pochopit, ale tak vy ho nepotřebujete mít rád, ne? Ne, já ho nepotřebuju k ničemu, ale... Helenu už bohužel taky ne. Vážená čaká tě a víc, že květe si. Co jsme se teda proti
Vidíš to, mama? A ta cena toho pana prezidenta České republiky, to bylo také nečekané? Trochu nečekaný to bylo, ale hlavně jsem nečekal ty záporné reakce těch pražských, jak tomu říká prezident, pražská kavárna, ale dokonce mý kamarádi se proti mně chvílema obrátili a že prej dokonce Žantovský, který je velvyslanec v Izraeli, tak že prej jsem to měl odmítnout. Já jsem na to říkal, proč bych to odmítl, je to cena od prezidenta, vždyť je to podsta. No a ještě se přidali dva blbci, kamarádi taky, měl si to odmítnout, a povám, víte co, jděte do prdele, jako odmítnout. Ne, když to je prostě prezident a je zvolený celým národem, no tak co do toho žvaníte, co mi to vůbec vyčítáte, že já dostal cenu. No ale rozčílili mě tak, až jsem potom tam vypil nějak víc toho, než jsem měl a upadl jsem někde na zem. A jinak jako zdravotně všechno v pořádku, si myslím, ne? No teď už jo, no je to zdravotně v pořádku, ale ten prezident mě dal zabrat. Je trafíš, máš 500 euro. Čo vás čaká? Ešte pracujete, robíte divadlo a chcete ešte pracovať a máte nejakú budúcnosť alebo už chcete už s tým zalomiť? No zalomiť s tým nemôžu, pretože to by mi žena nedovolila, ale hodne hrajeme v semaforu dvě věci. Jedna se jmenuje Zajíc v pytli, druhá se jmenuje Návštěvní den u Miloslava Šimka a teď budeme hrát vnitře, ale protože je to daleko, tak Jirka Krampol tam odmítnul jet, tak místo něj, naštěstí je to skládanka různých, jako to bejvalo v semaforu, různých čísel a mezi to písničky Sodoma a Oborníko a tohle, no jenže ta tam taky nebude teď v té Nitře, ale mě ta Nitra se líbila vždycky, já to tam mám rád, no a tak se tam docela těším. A ináč tak to chcem se len zpět, takže športovat, ještě hrajete tenis, alebo už? Před dvěma lety už jsem tak trochu to ukončil, protože mě to nedělá dobře na žaludek, no. Mně to nedělá moc dobře, ale jinak jsem ten tenis hrál hrozně rád. Tenis a lyže jsem miloval nejvíc. Já jsem počul, že jste dobrý tenista, to jsem počul, to s kruhou. Byl jsem možná, teď už ne, teď už by mě možná leckdo porazil. Teraz už máte nějaké ty ročky, ale zas dobře vyzeráte, tak já méně Československých levov vám ďakujem, že ste sa zúčastnili tejto krásnej akcie Malage a vašej pani krásnej manželke, ktorú takisto vyspovedáme za chvíľu, ale hlavne, aby ste boli zdraví, aby ste mali náladu pracovať a náladu žiť, to je dôležité. No, ďakujem moc, no a to zdraví, to je to nejdôležitejší, za to vám ďakujem nejvíc.